vést politickou stranu, případně potom i vládu, neměli vědět i vaši voliči? Ano, tomu rozumím. Já vám ale řeknu, že to je můj soukromý názor, který jak si formuji, který si nechám zatím pro sebe a rozhodnu se přesně až na tom kongresu, jak budu hlasovat v této věci, na kterou se mě teď ptáte. O těch věcech, které jsme se bavili před chvílí, to znamená o daních, o stabilizačním balíčku, o tom, jakým způsobem budete vyjednávat v pracovní skupině a tak dále, pokládám si zhruba 6 poslancích postupuje. Это по официальным данным. Какая-то категория граждан отмечает. Такие тенденции. Možná čekáš, schovaná na sám. Таким є виступи Андрея Р'є та його Vám přeji. A paní Dana Zátopková z Prahy. geliştirme görevleriyle donatılan fikirlerce tutuş ve servisi Summer brings a host of additional downstream worries for growers. Герой Советского Союза, 400 героем. Кроме того, скульптор поместил на грудь маршала один из немногих знаков отличия, которым того никогда не награждали. Равноправие полов.